Trenére, krásná výhra 5-0 nad Kluží. Jaké jsou emoce takhle bezprostředně po zápase? Jo, tak jsme rádi, že to takhle dopadlo. Vlastně výborně jsme do toho zápasu vstoupili, dali jsme rychlej gól, pak druhý. Pak to trošku bylo takový hektický od nás, že jsme byli netrpěliví, ale dali jsme třetí gól. A druhý poločas, zdá se, když byl podobný, dlouho nám to nemohlo spadnout, hrál se vlastně na jednu bránu, ale ty šance jsme pálili, ale jsem rád, že jsme na konci přidali dva góly a výhra 5-0 je pro nás skvělá. Čekali jste takovýhle zápas, takovýhle vývoj utkání? Tak já jsem věřil, že budeme dominantní podle toho, co jsme viděli toho soupeře, ale nečekal jsem, že je takhle přehrajeme. No to právě ty dva rychlý góly v úvodu zápasu, bylo to, co rozhodlo? Jo, tak my jsme chtěli na soupeře vlítnout, prostě nenechat je vůbec hrát, aby viděli, že tady nemají prostě šanci, a to se nám, myslím si, povedlo a vezem do odvety výborný výsledek. Právě moje další otázka, jednoznačný výsledek do odvety, myslíte, že je o postupu, dejme tomu, rozhodnuto? Tak já věřím, že máme tak zkušený z toho, že už si to nenecháme utíct, ale určitě nic nepoceníme a půjdeme do toho zápasu stejně zodpovědně jako dneska.